Čau lidi, to je u nového videa, dneska jsem tu s Tomáškem, mým bráchou. Čus. Jak víte, mělo být video Poppy Playtime, ale nevyšlo, bo se mi sekalo. Já jsem, nebo, jsme nemocní, takže se omlouvám. Videa nebudou asi vycházet, nevím, dokud nebudu to zdraví, takže jo. Takže se nemusíte divit, že nevychází videa, ale my můžeme jít na video. Jo a lidi, tahle ta hra se jmenuje Banána. Můžete ji tady najít i na Steamu, lidi. Jo, víte, já mám Steam, taky třeba takovýhle hry, jo. Máte Steam, můžete si tady, koukejte, jsem tady na Steamu, napíšete nahoře Banána, hnedka tohle první, dáte a máte tohle, stáhnete a budete tady klikat, jo, budete tady klikat do 106. A já si furt myslím, že se říká stream, místo Stream. Tak jo lidi, jedeme na to. Jo a lidi, máme tady stopky, jo, a budeme to hodnotit, teda budeme na čas rychle klikat do 22 sekund. Kdo nakliká víc, tak vyhrává, jo. Tak do první já. Zapírám stopky, sekundu, jestli mi to natáčí, jo. Takže za 3, 2, 1, teď, já. Vy ty stopky nevidíte, ale mám stopky, fakt. Teď tak vám tady dám aspoň fotku stopek. 4, 3, 2, 1, konec! Sakra! A dal jsem lidi. 143. Jo, lidi, dal jsem 143 banánů. Když tak vám dám ještě. Banánu ani já nesmím. Jo. Tak počkejte lidi, když můžu tady natočit tohleto, jo. Ale jsem měl i jako stopky natočený, jo. Tak počkejte. Jedeme to. Počkejte lidi, já tady nastavím stopky, ale tak teď jdeš ty. Jo, tak lidi, jde teďka můj brácha. Lidi, já vám řeknu moje tajemství. Já umím klikat Mega rychle. Já umím líp než ty. Já klikám 2 prstami. No a? Sice se mi vždycky to klouže, ale... Co jsem tady ukázal ušit? No můžeš. Tak já ti můžu startovat stopky, počkej. Ne. No, tak za. No, dej to tam. A 3, 2, 1, teď. Špatně, musíš dát pryč. Musíš jít od znova. Jau! Počkejte lidi. No tak lidi, dá můj teďka brácha. Já si 172. No amore. Tak už, počkej. Zatím ale ještě neumíš ty říkat, až já řeknu. 3, 2, teď. Klikej. Víš, kolik já jsem měl? Raz, 2 jsem měl, když se to vám máš 40. Ale to mě nepřekoná, že já jsem měl už 30, myslím, že jsem měl 134 nebo 9. 172. Ne, měl jsem víc. Konec! No tak tam jsem měl asi tak 113, jo. Já 113. Jsi tam měl 113? Neumím. Já nevím, proč teď tak moc rychle neklikám. Já si tam 113 bude, ale ty hnedka, jak to skončil, tak si ještě víc dělal. To úplně jsme pojebal tu židli. Tak jdu. No, jak teď jsme měli lidi. Klikáme, víte, proč to tady takhle děláme, protože tak prostě. Jo. Jo, lidi,
teďka šel můj brácha se napít, tak jdu jenom já sám. Počkejte, za 3, 2, 1, teď! Tak kouká. Ty klikáš jedním prstem, se s 3. To máš vždycky. Měl jsi 145, ty pak pokračoval. Ne. No, tak teďka jdeš ty. To je tak přizaný, to jsem si už všiml. No tak co mám dělat? Počkej, já tady zadám. A tady dám teďka... dám teďka 19. Ale no tak. Mám teď 19, aby to nebylo tak suché, jak se řekne. Suchý banán. No tak můžem, sedni si. A jestli si Katu, když nedávám tady to, tak to je prostě... No webku, proč tady nedávám tak, to je prostě, že jsem línej. No tak, za 3, 2, 1, teď. Klikej. Proč takhle klikáš na celou tou sení? A takhle dělej, ne tak. No, vidíš. Kolik budeš mít celý tolik času? Ale ty jsi mi dal jen 19. 92. Ale já nevím, proč tyhle ty prsty jsou tak líný. Já tyhle ty prsty mám úplně rozjetý. No tak co mám dělat? Tyhle ty prsty mám tak líný. Rychle muziku lika. No tak co mám dělat, more? Prsty jsou líný. Ty máš teď taky 19. Ne, 18. No já mám 19 taky. Ne. Tak počkejte, kde máme 19 tady. A koukej, kolik dám. No tak mi to běž u toho udělat. No dělej, čekám. Takže 3, 2, 1, teď. Počkej, ty jsi tam měl ale 10. Ne, já jsem... nemyslím. Lidi, to do mě podvádí. Vidíš, nepodvádí 37. Ale mám, vidíš. Ne, měl jsem 37, viděl, že jsem tam měl víc. Ty debile. Já jsem se koukal na... Vyhrál jsem, lidi! Já jsem se koukal na stopky, tak nevím, jestli... Měl jsem tam tolik, že jo, lidi, jo, určitě. No tak... nečti nic, ty debile. Jo, tak lidi, tohle může být všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Banana. Můžete dát like, odběr, zvoneček. Tohle tu hru budete mít dole popisku na Steamu, to můžete stáhnout a jestli máte Steam, já vám to nebudu ukazovat. Já to jsem chtěl. Včera úplně jsem řval, určitě jsi to slyšel, já jsem tady kůču, že mi to nejde. Na tom jednom a samém políčku jsem si mohl jenom to. Ne, jsem tam musel to dělat ověření, že nejsem dobrá, jsem tam dostala i hladě Parkinsona. Jo, lidi, dejte like, odběr, díky, čus.